Peťo, dneska se vám podařilo po prvním prohraném utkání v Opavě otočit sérii. Máte za sebou dva vítězné zápasy a zítra si jdete pro vítězství v sérii. Do Čech, jak jste viděl dneska v těch zápasech a proč se vám podařilo v Rožnově zvítězit? No, těžká otázka, upřímně. Nevím proč, dneska jsme vyhráli. Dali jsme více gólů, ten zápas asi zase vyrovnaný. Rožnov dává breaky, ty má výborné. Takže pokyny naše jsou takové nevytahovat se, zajištěná obrana a víme, že jdeme tomu těch 5 na 5 doplné, umíme líp zahrát než Rožnov, nebo si to minimálně myslíme. No a proč jsme vyhráli, já jsem už odpověděl, dali jsme více gólů, potom ten Rožnov musel hrát doplných a tam si myslím, že to celkem jde. I když na druhou stranu byly tam nějaké šance, minimálně 3 prázdné brány měl Rožnov, nedal ani jednu, takže si asi nezasloužili hrát. No. My jsme to viděli také, v posledních 5 minutách tam opravdu bylo pár loženek. Myslíš si teda, že dneska to rozhodla produktivita na vaší straně? Je to jeden z důvodů, proč jsme vyhráli. Jo? Když nedáš 3 prázdné brány, tak by si asi v semifinále Národní ligy vyhrát neměl při nějakém rovném zápase. Dobře, já ti děkuju za rozhovor a uvidíme se pravděpodobně zítra a uvidíme, jestli ten zápas bude vítězný pro Opavu anebo pro domácí Sršně. Přesně tak. Ahoj.